Tak co, Hugo, jak se ti líbí tady teď sprcha? Já si myslím, že je hodně dobrá. No já si popravdě taky myslím, že je dobrá, hej, a jako, doufám, že jsi nějaký vyčištěný, hej, umyl ses pořádně? Co? Umyl ses pořádně? No jasně, že jsem se umyl. No, tak aspoň něco. Nicméně, já ti tady nechám ještě v té sprše, užívej si to tady. A já mezi tím jdu se kouknu do naší, kam se srtilo moje vybavení? Hugo! Co jsi s tím proved? Já nic, já jsem byl celou tu dobu tady. Ale jak to, že ty nic? Hej, Wood? Kam se to podělo? Hej, no tak nic, nicméně, co, no. Co s tím teď uděláme? No, já vím, že teďko momentálně vyšel nějaký nový komand na to, že by si můžeš udělat jakoby své vlastní věci, jakoby, aby si mohl natáčet jako na YouTube, jako, jakože bejt Minecraftový Whisperer, nebo něco takového. No, tak se já to vidím, takže se dneska se na to podíváme, se dneska na to, jak se stát pravým YouTube celebritou, pravou YouTube celebritou, nicméně, no, jdeme se na to nějak kouknout. Takže k tomu, aby jsme se mohli stát youtuberskou celebritou, tak potřebujeme samozřejmě command block a potřebujeme samozřejmě nějaký obrovský zase příkaz, takže ten tam hezky nakopírujeme, ježiš, to není on. Tady je a dáme tady always active a dáme done. OK, takže teď se nám to tady spavne, počkáme chvilku, všechno se nám tady spavne. A tady nám vyjede YouTube Gear by The Red Engineer. OK, když tak máte jeho video v popise videa, můžete se na něj kouknout. Je to pro 1.9, kdybyste náhodou nevěděli. Nicméně, teďko se jdeme kouknout na to, co si vlastně můžeme vycraftit. První věc, kterou si můžeme vycraftit, je samozřejmě počítač. Nebo prostě tady to vypadá spíš jako jenom takový normální monitor. Nicméně, je to brádo jako počítač, který prostě potřebujete mít normálně jako nějaký natáčení nebo k čemukoliv jinému, že jo? Nebo vůbec, abyste se mohli kouknout na to, jak máte nějakou věc tam, že jo? No. Nicméně, co k tomu potřebujeme? Potřebujeme 4 skla, vezmeme 4 skla, vyhodíme si to ven. A potom k tomu potřebujeme samozřejmě 2 redstone torčky. A co k tomu ještě potřebujeme? Jo, já vím, 1 blok of redstone. Skválně. A počítač, OK, položíme si ho na zem. Máme tady počítač, wow! Koukejte na něj, takový monitor, ne? A zajímavý je, že mě se hrozně dostává tady ta helma, jak je tam úplně takový jakože logo nějakého měsíčku, ty krásou a otočená helma prostě, wow, vypadá to fakt luxusně. Druhou věc, kterou si můžeme vycraftit, je samozřejmě myš, protože bez té myši se prostě neobejdeme, jako to nemůžete nějak ovládat ten počítač samozřejmě. No, možná přes klávesnici by to nějak šlo, nicméně, jinak to prostě neuděláte. Takže vezmete 2 redstone dusty a 2 buttony a máte z toho myšičku, myš, OK, dáme si, já se tím položím někam, jenom prostě nebudu dávat k tomu počítači, protože to se potom tam nějak naládujeme, nicméně mohl bych dát samozřejmě timeset 0, co, aby jsme měl nějaký světlílko, no, nicméně, tady dáme si myš, koukejte na tu myšku, jo, to je taky dvě tlačítka, tady jedno a druhý tlačítko, oh je, yeah. Tady to taky můžete dát položit tu ruku, ne, když sice přijde mi to docela trošičku velký na to, jak máme malinkatou ručičku, jako já nevím, koukejte na to, no, taky retardovaný, nicméně, tohle je takováhle myš skvělá k tomu. Další věc, kterou si můžeme vycraftit, je taková, no, taky hodně dost důležitá věc pro to, abyste mohli natáčet na YouTube a zároveň jako by tam byl vidět váš ksicht, že jo? Takže stačí, když si vezmete 4 ingoty, iron ingoty samozřejmě, ne gold ingoty, protože gold ingot nikdo nechce, pro k tomu hodíte 4 sticky iron redstone torch a vypadne vám z toho kamera. Oh, to je taková web kamera, prostě, no chápete, kamera. No a tak jo, takže tady položím, bum! Nechce se nám načíst skin, nicméně, tady by měl být skin kamery a máme tady skin s tím a jak se kouká na zem. What the fuck, koukejte na to, no taky Steve tady kouká, ne, to, jako kdyby byla normálně hlava Steve'a napodnutá prostě na nějaký ten tripod tady, to si děláte srandu, ne, no ne, nicméně dávám teď komentární videí vedle toho vám tady dám obrázek, jak měla ta kamera vypadat, no, rozhodněte sami, já myslím, že v tom je velký rozdíl, nicméně, co máme dělat s tím, máme tady momentálně teda hlavu Steve'a, co se dá dělat, no, tak jako, samozřejmě, neukončím kvůli tomu celou sérii z Vendaliho laboratoře, že jo. No, nicméně, já tady ještě položím tak, hodím si sem blok, hop, počkej, hop, hop, aby tady nebyla ta děura, šup, a dobrý, jdeme se kouknout dál.
Další věc, která je taky tak trošičku hodně důležitá, protože samozřejmě při tom natáčení nebudete stát, potřebujete samozřejmě někde sedět, takže si musíte vytvořit nějakou pohodlnou židli nebo nejlépe křeslo, protože kdo by chtěl sedět nějaký dřevěný židli, že jo. Nicméně, stačí, když si vezmete jeden iron trapdoor, na to hodíte 3 black carpety a jeden end rod, ano, to je taková ta novinka, taková ta nová věc, nová tyčka, která přišla v 1.9. Stačí, když to hodíte na to a máte židli. Koukejte na to, na tu židli, úplně luxusně vypadající židle. Koukejte na to, úplně luxusní černá židle, jestli se to není DX Racer, a když jako chtěl bych DX Racer, kdo by samozřejmě nechtěl DX Racer, že jo, prostě DX Racer, jo, prosím, sponsoring, jo, prosím, ne, no, okej, okay. Stačí, když máte to, ťuknete pravým a samozřejmě zase na té židli se sedíte úplně jak nějaký pošuci podělaný, no, nicméně, vypadá ta židle docela hodně dobře. Oh, takhle sedím naproti ní, ježišmarja. No, nicméně, ta židle se mi hodně líbí a koukneme se na další věc. Další věc, kterou tady máme, je taky strašně důležitá, protože, no samozřejmě, nevyužíváte sluchátka pořád, nebo já teda občas docela sluchátka furt používám. Nicméně, když chcete, když samozřejmě vás bolí uši a nechcete používat pořád sluchátka, tak potřebujete samozřejmě repráky, takže vezmete dva sticky a to hodíte jeden notebook a máte speaker, jo, to je reprák, jo, kdybyste náhodou nevěděli. Jo, takhle jak to vypadá a zároveň můžete vidět, že z toho speakeru vám jdou takovýhle noty, což vlastně znamená to, jako, že to má být jako aktivní, nicméně já tady žádnou aktivitu neslyším, že by tady jako hrál nějaký soundtrack z nějaký hry, nicméně to neslyším, soundtrack z Minecraftu, kdyby tady hrál, to by bylo úžasný. Nicméně jdeme se kouknout na další věc, která už je poslední, ale zároveň podle mě asi nejlepší věc tady z tohohle komandu, no... Samozřejmě, jak už možná víte, já se za chviličku budu blížit hranici ke 100 tisícům odběratelům a pokud teda víte, tak za těch 100 tisíc odběratelů se dává vždycky takový ten silver button. No nicméně, v tom silver button, ten silver button, můžete mít v Minecraftu, prostě, jo, já mám jenom 100 odběratelů a mám silver button v Minecraftu, oh my god, to nemáš, co, to nemáš, jo, ne, dělám si srandu. Samozřejmě, stačí, když hodíte item frame na zem a hodíte na to oba block of iron, máte silver play button, koukejte na to, what, halo, já už jsem si říkal, že to tam nepůjde, nicméně koukejte na to, silver play button, si se to nevypadá jako ten reálnej silver play button, nicméně vypadá to podobně a vypadá to hodně luxusně, neříkejte, že ne, jako sorry, ale mně se tohoto hodně líbí, tohoto bych si fakt dal normálně klidně i do pokoje, kdyby by to někdo vyrobil. Nicméně, vypadá to hodně luxusně a my si teď jdeme udělat naší kancelář, uděláme si z toho pořádnou youtuberskou místnost a dáme si tam snad náš silver play button, když momentálně teda jako, chápete, jako nemám ještě jako 100 000 odběratelů, no... Pro tuto speciální událost, že máme nový věci, tak jsem si zařídil samozřejmě i novou kancelář. Máme tady kancelář takovýhle stoleček, takovýhle speciální stoleček jsem si tady u toho udělal, chápete? Prostě stoleček naproti záchodu, takže když prostě já potom jenom budu spocený z toho, že budu hrát nějakou hru, nebo se budu chtít strašně rychle na záchod, tak rychle vylítnu, chápete to? Vylítnu rychle a rychle záchod rychle. A no pak to nestihnu, bo je to v hajzlu, chápete, prostě nemohl jsem se na to dostat a jo a Hugo je z toho až tak nervózní, že tam je strašný smrad, počkejte, já mu tam uvelebím, víte, chápete, jako, on určitě bude rád, když tady teďko mu dám jakože dveře, no, užij si ten smrad tam, ok, no, jdeme si teda upravit tu naší, tady, naší kancelář, jo, takže jak to uděláme, dáme komputer sem, oh. Takhle mi tu Cčko tady, OK, chápete. Vezmeme asi myšku. Myšku si dám asi takhle doprava, bo to vypadá tak jako, že prostě, no sice, no prostě myš se ovládá pravou rukou, takže to bude prostě napravo. OK, kamera. Kameru si dáme sem, protože potřebujeme, a mám tady Steve, jak se na nás kouká, čus! Nicméně, prostě budeme mít takhle kameru jako takhle nalevo, aby jako ten facecam mě za něco stál, chápete, aby ta kamera nebyla tamhle v rohu a neviděli jste můj zadek jenom, no a kam si dáme židli? Židli si dáme sem tady takhle k tomu, protože to je takový akorát, že jo, prostě, ou, oh, hej, what, to vypadá hodně luxusně, hej, proč na tu židli nemůžu vlézt, bože, počkej, tak já tu židli zničíme, tak, pojď. Tak, a dáme si sem židli znova. Já se na tu židli prostě sednu.
Tak, už sedíme na naší youtuberské židli. Nicméně, jdeme teda stavit zase dál. Jdeme si to tady nějak udělat. Kam si dáme speakery? Já bych to viděl, že ty speakery bychom si mohli dát nějak buď třeba. A sem na ten blok a sem na ten blok, ale to by bylo docela moc blízko, že bychom možná ohluchli. Takže já bych to viděl možná sem a sem. Že to máme takhle kousek jako od sebe, od toho počítače, zároveň od té židle. A že, ježišmarja, kam to koukám, tam profesor Oak, tam ještě koukejte z těch minulých dílů. No a ty speakery máme takhle kousek od toho počítače, že by to bylo tak akorát, a my mezi nimi takhle krásně sedíme, máme takový domácí kino. No, nevadí. A silver play button si dáme sem, tak asi nedáme, tak si ho dáme sem, taky asi nedáme, tak si ho dáme tamhle. Počkat. Nice. máme ho tam postavený prostě jakože, můžu teď momentálně tady takhle sedět a koukat si na svůj silver play button, ahoj kámo, seš můj. A počkat, tak já si můžu vzít tady ještě druhej a wait, já si dám ještě jeden sem, abych, protože silver play button legit, chápete, já mám dva kanály a prostě jakože za oba dva kanály mám silver play button, prostě realisty, chápeš, ne? No nicméně, to by bylo asi všechno z té laboratoře, já doufám, že se vám video líbilo, pokud je určitě like, Já už nevím, jako co k tomu jiného říct. Nicméně, pokud se vám video líbilo, tak prostě budu moc rád, když teď bude 2000 lajků, jo? Chápeš? Jako, budu moc rád, jo? Nicméně, nebudu vás tady s tím trápit. Užijte si, já nevím, zbytek dne, dneska je pátek, že jo? Takže užijte si prostě zbytek dne a víkend máte před váma, jo? Tak. Hlavně se neopíte, chápete, jo? Neopíte se, já znám, jako co to znamená se opít, jo? Jo. Takže to bude všechno a já se vás těším u dalšího videa a čus!